Netrvalo to dlouho a na českém Twitchi se znovu děje kontroverze za kontroverzí, takže pojďme se podívat na to, co konkrétně se děje, pojďme si to rozebrat. Čau, dneska pro vás Mondrmát, komenčí streamu na český scéně, čau, připravte čaje, budeme louhovat. Věc se má tak, že jeden z nich má problém s přístupem. Já jsem se trochu nachcípaný, potřeboval bych si nalouhovat čajíček. Druhýho a vyhrotilo se to až tak, že se do toho zapojila i dokonce máma jednoho z těch streamerů. Všechno si tady samozřejmě vysvětlíme, ale ještě předtím bych chtěl říct, že nemám problém ani s jedním z těch streamerů. Honzu se mám rád, je to menší streamer, který má poměrně potenciál a myslím si, že by do budoucna mohla ještě vyrůst. Na druhou stranu IceCube měl na sobě menší spotlight po tom, co se dostal, pokud se nepletu, do top 3 nebo minimálně do top 5, tváře Twitche od Manmonku, což Manmonk jenom za pár let prostě tady udělal na Twitchi jako. Jo, pokud nevíte, IceCube je takovej začínající streamer, který ho spoustu lidí přirovnávalo k Fetipilovovi, po té tváři Twitche, což Huňáč vysvětlí, co je tak hrozně vyletěl, a potom, myslím, že já se trochu spadnul, ale upřímně vůbec nevím, jak je na tom teďka. U akcičku, kde se hledá nová tvář Twitche, vybírá se ten nejzábavnější, nejkvalitnější a nejzajímavější streamer. To je Vítek z Fyzikru, OMG, tohle není Vítek z Fyzikru. Velký streamer na české scéně potom hodnotí tyhle streamery a vybírá, kdo si zaslouží ten spotlight tisíců lidí, vyhraje nějaké ceny a tak dále a tak dále. Ty, co se dostanou do nějaký topky, tak mají ale výhodu toho, že v podstatě spolupracují s Manmonkem, mají od nich nějaký suplementy nebo prostě produkty, které Manmonk vytváří, a tím v podstatě i pomáhají v téhle cestě streamera. Důvod, proč to tady tak důkladně vysvětluje, je ten, jelikož Manmonk je do celé téhle kauzy taky zapojený. I když jako okrajově tam jde o ten přístup toho streamera. No to je jedno. Pochopíte. Celá situace započala před pár dny, kdy Honzus vydal pár videí, ve kterých ukazoval, jak má problém s přístupem IceCube. Na ty videa se podíváme. Jen v ten moment mi to Honzus poslal, abych tak nějak jako věděl, že se tady něco takového děje. A kdybych chtěl, tak abych na to udělal tak nějakou reakcičku, že jo. No já jsem do něj trochu šouchnul a řekl jsem, hej, měl bys o tom udělat videjko. On to místo toho začal trochu víc ještě dozebírat na svých storkách. Hele, já s tom mám spíš. Ale vemte si to tak, jestli se to vyhrotí do takové situace, že potom budou mít zápas v Clashi, tak já můžu říct, že jsem byl ten, kdo to podpořil. No pojďme se na to podívat. No hele, sorry za tu kvalitu, je to stažený z Instagram zprávy, kde mi toho Honzu posílal, abych ty videa měl, protože jsem si Jo, co jsem koukal, tak okrajové by tam měli do nějaký prodávání produktů ze spolupráce, což je zajímavý téma, dostaneme se uložil. K tomu. Honzu tady k tomuhle napsal. Už jsem toho na Twitchi viděl hodně, ale IceTuber, co prodává věci, které dostává v rámci sponzorství od Manmonku, je úlet. A to arrogantní chování neřeší. Já bych právě naopak měl možná problém trochu víc s tím arrogantním jako chováním. Jako tady se asi rozhodněte vy, na který straně jako budete. Jestli se vám přijde v pohodě takovéhle věci prodávat, když je dostal a potom jako je přeprodává dál. Myslím si, že se to ve světě děje běžně. Nevidím v tom asi zas takový problém, i když je pravda, že potom Honzu tady zmiňuje, že jako lepší by bylo, kdyby toho hodil jako třeba top dono balíček nějaký. Prodávat věci ze spolupráce, tak hele, myslím si, že je rozdíl, když chceš prodat něco ze spolupráce, kde jsi tam měl nějaký plnění, to plnění jsi splnil, byla to prostě nějaká výměna, tu věci jako v uvozovkách vypracoval a potom to prodáš. I tak je to takový, jakože prodáváš věc, kterou si odpromoval svým fanouškům, takže ta věc asi nebude tak dobrá, nebo můžeš tomu zase mít jako důvod to, že to bylo prostě, že ten produkt je dobrý, ale že třeba už ho máš, nebo máš nějaký lepší, nevím, ale je to podle mě něco trochu jinýho než situace IceTubera, kde klidně mě opravte, když je to špatně, ale myslím si, že on tam ty produkty od Manmonku dostal čistě jako dárek. Tam nebylo žádný plnění, nic takového, on to dostal čistě jako dárek za to, že se v té tváři Twitche dostal nějak daleko a posílají mu to možná i každý měsíc pravidelně, prostě jako formu nějakého dárku a nemá tam žádný plnění. Nejsem si tady v tomhle to jistý, nicméně, když něco dostaneš jako dárek, tak prostě prodávat to je... není prostě pěkný. Jasně, nelegální to není, nebo něco takového. Za mě už jenom jako prodávat něco ze spolupráce, tak je takový... Záleží asi jako, co to může být za produkt, ale je to takový na hraně, ale v momentu, co to dostaneš jako dárek, tak to už je podle mě extrém. To je to stejný, jako když... Vem si, to je jako by ti někdo dal dárek na Vánoce, ty by si řekl, ten dárek se moc nelíbí a prostě s tou no, na eBay, jo? Prostě... Tady je to o to horší ještě v tom, že ten, koho dárek na eBay, tak to viděl, protože se z toho stala internetová kauza. A ještě se tím prostě chlubíš, jo? To prostě je to přinejmenším hloupý a vypadáš jak idiot. Hej, po případě jako tam jde asi o ten přístup a o to chování, no pojďme se na to podívat. Máš i tu cool lavičku, tu nemám. Tu nemám, tu mi totiž neposlali, protože jsou lakomí. On odmítnul jídlo. Určitě to chutná jak za jízlu, chutná to nechutně, ale je to funkční, no, jako je to dobrý jako pro tvoje tělo určitě. Ty prodáváš greens, ano, 500 korun za jeden tenhle ten.
Jo, i ten přístup je možná fakt horší, když ti firma pošle věci zadarmo, no takže řekne, že to chutná k m***a a k tomu ještě řekne, že jsou lakomí, že ti neposlali víc, to je takový debilní, o tom žádná. Za jeden greens prostě, mám jich 5. Pokud koupíte všech 5 na nás, tak 2500 a bez poštovního prostě. Jestli koupíte všech 5 na jeden, tak vám zaplatí poštovní, jestli koupíte jeden, tak sami musíte si zaplatit poštovní sami. Však si ho dostal free, ne? No, ano. A? No počkej, ne, to poštovní nezaplatíš, to si zaplatí sám do člověku. Říkám, že když si někdo koupí všech 5, takže mu to poštovní zaplatím ze svýho. Každopádně, jako mimochodem, ty grinci, který tady prodává, tak jsou prý už prošli, to v tom se taky ještě dostaneme, to tam taky pak bude ještě jako zmíněný. To je fajn bonus. To vlastně jako nemá hodnotu, takže si s tím může dělat co chce a může to třeba... Ty vole, tady mám taky nějaký grince, co jsem si vůbec dlouho jako nedával. Kde to má spotřebu? Tohle teda se musím podívat, kurva. Kdy to mám spotřebu? No jsem si hrozně dlouho nedával třeba, že mám taky po 14.1. Ježíš, tak to je v pohodě. Jaj, to je času. Okej, okay, chat, určitě mi nic nespadlo. Mám šikovné ruce, všechno je v pohodě. Třeba i prodat. Což jako chápu asi, ale ten přístup je takový jako zajímavý. Když on to asi nepoužívá, tak jako to nějak jako chce využít, ale jak říkal, jako nebo jak zmiňoval Honzu, no, měl to asi možná hodit do soutěže, ale hele, chce na tom asi nějak vydělat. Nemůžeme mu to mít úplně jako vyloženě za zlý. Abyste pochopili, jako kolik ten greens normálně stojí, tak ten greens normálně stojí na Madmonku nějakých skoro 13, jako jednorázový nákup, předplatným nějakých 1033, takže je to nějakou jako tu polovičku jako levnější. Tím teda, že ten jakoby co prodává, tak už je prošlej, což jako je takový zvláštní, ale whatever. A každopádně greens, abyste pochopili, co to je. Madmonk greens jsou super potraviny, vymazlené do posledního detailu, speciálně navržené tak, aby doplnili nedostatek živin, ovoce a zeleniny a přinesli duševní zen v uvozovkách všem, kteří se snaží naplnit své nutriční potřeby dokonale vyváženou stravou. Ale vzhledem k jejich náročnému životnímu stylu se jim... Jasně, to asi můžeme skipnout, co jsou greens, jasně je to prostě nějaká náhrada zeleniny. Já prostě tolik ovoce a zeleniny nežeru. GG, potom co jsem tohle skipal, tak už v životě nedostanu spolupráci od Madmonku. GG, či právě jsem se pohřbil. Přijde ti OK prodávat něco, co ti sponzor dává zadarmo? Ano, proč ne? A není... No, protože je to prostě nefér vůči tomu sponzorovi, protože kdyby ten sponzor si myslel, že to prodáš, tak ti to nepošlou a prodají se to sami. Proč by ti to jinak posílali zadarmo? Když to posílají s tím, že jako očekávají, že to alespoň budeš používat ten produkt, a pokud ho dál nechceš, tak by alespoň bylo jako zdvořilý jim napsat, hele, tohle není produkt pro mě, přestaňte mi to posílat. On si tam namísto toho jako naskládá 5 krabic, nebo 6, nebo kolik, a až potom, co jich má jako víc, tak si řekne, mohl bych to prodat, jo, to prostě... Je to hnusný vůči tomu sponzorovi. Jestli ten produkt nechceš, tak jim rovnou řekni, hele, mě tohle nechutná, neposílejte mi to. Zadarmo, když je to sponzor. Jakoby, je to zadarmo, když je to sponzor, že jo, potom to je prostě, jako, chápu, že on se to snaží jako pojmu, takže, hele, já tomu dělám reklamu a oni na základě toho mě sponzorujou, jakoby, ale tady tohle to fakt je ten jako arrogantní, jako to arrogantní chování, ten arrogantní přístup, se kterým já mám jako problém na tomhle s tom celém asi nejvíc, než že to prodává, ale hej, jak říkám, to si posuňte sami, každý z vás. Přemýšlet? Chytrý člověk se připojil. To nedává úplně smysl, ne, to co jsi napsal. Ale jinak jako ty ostatní věci by neměly být prošly jako. To je úlet. Ty ostatní věci by neměly být prošly. Ale jak samozřejmě to prodávání jako sponzorských věcí, nebo věcí od sponzorů, tak si myslím, že je o individuálním uvážení. Jo, já ještě když jsem si kupoval novou židli a třeba půl roku zpátky jsem byl v situaci, kde jsem přemýšlel, co dělám se starou židlí, kdy jsem tady... Já tady mám vlastně dotečku. A když jsem prostě přemýšlel, co udělám tady s touhletou židlí, kterou mám ještě ze spolupráce, kterou jsem měl asi rok nebo rok a půl zpátky. Já jsem taky přemýšlel, co s ní udělám, protože už jsem na ní jako logicky neseděl a přešel na něco lepšího, což prostě židle za nějaký peníze versus židle za asi desetinásobek, je jasný, že to prostě bude nepoměr kvalitou. Ale taky mě napadlo, že mohl bych tu židli prodat. Přemýšlel jsem nad tím, možná jsem mluvil na streamu nad tím, že jsem to prodal, že bych to prodal, ale ve finále už ani nevím, proč jsem se rozhodl tak, jak jsem se rozhodl, protože očividně tu židli jsem neprodal, ale nevím, dobře nevím, každý k tomu asi bude mít jiný přístup. U mě bych řekl, že než nějaký morální
rozsudek toho, že bych tu židli prodal, hrála větší role to, že se mi to nechtělo balit, rozebírat a někomu posílat, jo, kdybych měl být naprosto upřímnej, ale čistě tady tenhle ten případ toho, že tě někdo posílá nějaký balíčky, každý měsíc ti ty balíčky posílá a ty si po nějaké době řekneš, že vlastně ti to nechutná, nevíš, proč ti to celou dobu posílali a až potom to prodáš. Jak říkám, přijde mi to ještě k tomu jako takový větší extrém té celé situace. No ale, co mám dělat s tou židlí teďka, že tím přemýšlím? Co s tím mám dělat? Kdyby s tím prodejem iTuber neflexil a prodal to offstream, tak by se nic neřešilo. Jo, souhlasím. Ještě k tomu rozdíl, když to prodáš offstream, a když jsi idiot a chlubíš se tím na streamu, kdy uděláš dementa ze sebe a z té firmy, co ti to posílá. Jo, to bych řekl, že je takovej next level k tomu. Obzvlášť, že to prostě ještě k tomu dlouhodobá spolupráce, jo, to je insane. Víte všech pět, tak poštovní je na něj, pohoda. Kdyby to bylo například cena do soutěže nebo pro... Ale říkám, nechci tady tohleto až moc moralizovat, samotnýho mě jako taká myšlenka napadla. Ale prostě je to bizár. O tom donátora tak pochopím. Ještě s tím, když tím má ten přístup jako takový, kdy ten produkt ještě zhejtí, jo, to prostě úplně všechny věci, co v tomhle mohl udělat špatně, nebo minimálně, který má si mohl nějak poškodit reputaci, tak je všechny udělal. Já si tu židli koupím za kolik, čet, já věřte mi, že tu židli pravděpodobně prodávat nebudu. A teďka zase, ne nějak kvůli morálním zábranám, ale protože já jsem prostě línej tu židli rozebrat, zabalit a někomu poslat, jo, já to odostračím. Prostě někdy naložím k někomu do auta a odvezu to někam, kde se to může skladovat a budu alespoň vědět, že podvědomě to mám někde uložený a kdybych náhodou tu židli potřeboval, tak ji prostě někde mám. Ale tohle fakt ne. Já ještě hodí beatbox do výledu. Tohle už jsem s ním řešil. Nesmyslný donate goly. 15 euro za jednoho bose. Tebe je to pochopitelné, jelikož ta židle je zničená. Ne, zničená je moje stará židle, kterou jsem si koupil za vlastní peníze. Tohle byla židle ze spolupráce, kterou jsem nepoužíval zas tak dlouho. Používal jsem ji třeba pár měsíců, než jsem si kupoval tady tu, na které teďka sedím, ale ta není zničená. Ta židle, co mám tam, je reálně jako v perfektním stavu, jí nic není vůbec. V unrealingu a tak dále. Myslel jsem, že se srovnal, ale tohle musím hodit veřejně, protože to je hrot. 13 minut jinak ti dám permu, tak... Nebo někoho, ne? Stojí to 43 euro. Ne, to je v předplatném. Dobře, dal bych to za polovinu ceny, co stojí v předplatném. Takže... A drž p***u! Takže za 20 euro, za 500 jeden Madmon Greens vám prodám klidně čet. Klidně všechny, mám jich 5 plných balíčků. Takže za 2500 všech 5. Prostě týpek dropuje věci, kterým asi pomalu ničí reputaci a do toho za beatbox, tak to je insane. Můžeš tu židli rozložit a dát každou součástku za top donate? Ty vole. MG Fitman by třeba měl už bederní polštářek. Tak to je chytrý, to je chytrý. To je next level giveaway. Já to židli rozložím a budu ty kousky přidávat k příštímu merči. Jestli mi koupíte všech 5, tak vám to pošlu i zadarmo, dám bez poštovného, ano. Budu hodný. Jako ale když on to nevyužívá, tak asi jako, co s tím může dělat, jakoby Honzu tady píše, že ale by pochopil, kdyby to dal prostě do soutěže, nebo jako top donátorovi, když už to nevyužívá, ale jako prodávat to je úlet, ale hele, jak říct, já jako nevidím v tom jako zase takovej úplně totální problém, mně se spíš... Jak říkám, já zase tak moc taky ne, největší problém je v tom přístupu, který k tomu má, v tom, že to je ještě k tomu dlouhodobá spolupráce, A to, že to prodáváš takhle na streamu, kde ten produkt ještě k tomu urážíš, jo, to prostě, proč, prostě to prodej, ty vole, drž, nemluv o tom nějak dál. Líbí, že to ten Honzu s tím má problém a že prostě k tomu se to takhle pohrotí. Dám za tu židli 100k, ty vole, tak, hele, za 100k by jakýkoliv morální zábrany takhle vzala a hodil je. Ale kdybych teďka poslal 100k donate, můžeš mi na Instagram dropnout adresu, příští týden to je u tebe. Tohle je na tom, pro mě to zajímavý, ale napište do komentářů, co se o tom myslíte. Jako já si myslím, tohle to bude hodně jako o přístupu toho daného člověka. Je to bude mít každý jinak, bych řekl. A možná jsem tady ten hlupák a prostě budete na straně jako Honzuse, který s tím prostě jako má problém. No. Tak to bylo všechno k těm předchozím jako storkám, teďka se
Ale na druhou stranu bych tu židli neurážel a ještě bych řekl, jak dobrá byla během toho, co jsem používal. Pustíme ty storky, které tady hodil Honzus ještě jakoby včera. Ještě než si to pustíme, jak Honzus mi psal, ať to trochu pohrotím, ať potom spolu můžu jít do kleše, prostě z toho má prdel, jo. A asi tady užívám ten pohled tý třetí strany. Co 10 milionů? Dobrý čet, ale já nepotřebuju vaše peníze z GTA Online. Ne, toho nezaujatýho člověka, který jako jenom na to kouká, trochu to šťourá, trochu je pošťuchuje. Celkem mě zajímá vyjádření Madmonku, to tam bude taky, se myslím. A ti prostě sranda, že se to třeba ještě trochu víc vyhrotí, že jo? Takže Honzo tady dával ještě storky včera, že iStuber drama pokračuje. Sleduju další stories. Viděl jsi od jednoho týpka, to byl Honzus, že jo, stoprocentně, no, protože on... To je maminka, a ještě budeme mimochodem, pokud náhodou nevíte. On nemá nic jinýho, no je... Ty vole, tak jako představa, že by na streamu vedle mě seděla máma a mluvila o nějaké kontroverzi, do které jsem se dostal. Tak ty vole, to nevím, no. Jako, je super, když se tě rodiče zastávají, to je pěkný, ale co je na internetu, by mělo zůstat na internetu mezi tebou a tím, s kým se to na internetu řeší, jo? To je něco, do čeho bys neměl dávat své rodiče a něco, do čeho by se měli plíst. Můžou ti poradit mimo stream, mimo tohle všechno, určitě neměli by se do toho plíst veřejně, to neprospěje nikomu. Jasný, on nemá nic jiného na práci, než stalkovat ostatní streamery, aby na ně tahal špínu a aby na něco přišel hrozně jako... Takhle, chápu, že iStuber tam má trochu tu mámu zařazenou do nějakého contentu, nebo zařazenou, to zní blbě, ale že prostě spolu tvoří nějaký content, takže chápu to trochu víc. Nicméně i tak si myslím, že prostě rodiče by se do tvých internetových problémů neměli plíst veřejně. Já říkám, můžou ti poradit mimo stream cokoliv, ale prostě veřejně tady tohle přinese to víc problémů, protože je jasný, že když jsi rodič, tak budeš prostě extrémně nestranej. Můžeš se snažit sebe víc, ale řekl bych, že prostě nějakým způsobem, teda nestranej, právě naopak budeš hodně zaujatý. Sorry, jsem to řekl špatně, budeš prostě nějakým způsobem zaujatý. Na čem by je nachytal a aby to mohl použít, aby se konečně trošku zviditelnil a aby prostě bylo jako vidět, že mě odhalil strašně velký spiknutí a prostě nemám k tomu co dodat, no prostě. Jo, tady ty hroty to už je ono. Můj nějaký kvalitní content, který by dělal, to by možná mělo jako větší váhu, no. A ještě bude to neřešil, vložila se do toho ale jeho máma, která ho kreje a tvrdí, že mám nudný život a že nic jiného, kromě hledání špiny na streamer nedělá. Kdyby máma Aisy věděla, kdo jsem a co dělám, věděla by, že veškerý volný čas trávím na streamu a zbytek dne jsem v práci. Taky tvrdí, že posílám špehy k ním na stream. Přitom ten týpek, který mi to poslal, byl normálně jejich divák. A u mě byl first time chatter, když mi to posílal. No prostě, lidi mají rádi drama, že jo? To je jasný, to prostě chtou lidi podpořit, to je přesně důvod, proč to točím, to říkám, tyma. Ano, on chtěl prodat ty greens, víš, který tady má, a to není dárek od sponzoru, to je prostě nesmysl, že jo? On ten Madmonk dostával proto, protože jim dělal reklamu a s tím Madmonkem a s greens si může přeci dělat, co chce, když jsou jeho. Jestli to dostával fakt za nějaký plnění, vlastně mají smlouvu a tohle všechno, tak to chápu o trochu víc, nicméně pořád ho to neomlouvá v tom, že tu společnost trashtalkoval, nebo ne tu společnost, že prostě z části urážel ten produkt jako takovej a předtím, než mi někdo řekne, ale on jenom říkal jako doopravdy jak pravdu, co si o tom myslí, tak je rozdíl v tom, jak to podáš. Je rozdíl, když řekneš, hele, greensy moc nechutnají, ale jsou podle mě efektivní, versus když řekneš, chutná to jako voda z hajzlu. No, to prostě úplně rozdílný podání. A ještě k tomu, že to prodával na streamu. No, to prostě, to jsou pořád dvě věci navíc, které ho v tom neobhajou, i přesto, že to bylo sponzorství. Jeho, že jo. A on řekl, že to funguje, no jasně, ale pořád řekl, že to chutná jako voda z hajzlu, to prostě, proč bys to říkal, prostě řekni, nechutná mi to, ale funguje to. Úplně bohatě stačí. No, to tak jako já nevím, jako problém. A ještě navíc ty greens jsou prošlý už dávno, takže jsou úplně bezcenný. To je úlet. Jako říct, že to můžeš prodávat za 5 kilo, protože je to prošlý a bezcenný. No, mi to nedá smysl, to trochu si jako protiřečíš, jako zároveň ta říká, že to je bezcenný, proč to teda prodáváš. Úplně nechápu, jak tady jako logika se srovnala, ale... No jako, že jsou teda bezcenný, jsou prošlý, tak to jako stříd za 500, to jako jo, chápu, to je úlet, to chápu, že prostě Honzu se... Tak jsem mu to tak jako osvětlila mírně, jenomže prostě, a už jsem jako zmínila Honzuse, že to byl on a že je to šmejt a... který prostě, no tak co mám na to říct, je to šmejt, který prostě vyhledává. Jak to tady obkecává, že prostě to má rád přesně, že to je to drama, že prostě je ostrá a že se mu to líbí. To je skvělý. Je to, aby se bezviditelnil, to je vše, nic víc k tomu nemůžu dodat prostě a říkala se.
Doslova to měl jako spolupráce, jakože to mi chce říct, že vzal spolupráci, se kterou nesouhlasil, lomeno ji nechtěl. To, že od nich přijímal prostě ze spolupráce nějaký dar nebo barter za jako produkt, který sám nechce nebo nepoužívá, už je věc druhá, ale zase nevím, jestli tam byl finančně odměněný za to, nebo jestli akorát to byl právě barter, že dostával ty produkty. Ale dokážu si představit zase, že když jsi třeba začínající streamer, tak se ti prostě hodí peníze i za produkty, které nepoužíváš, jo? To bych jako prostě za stolik nehanil. Do té doby, dokud ten člověk je o tom aspoň trochu transparentní. Jsem vždycky, že to je šmejta, ty jsi mě nevěřil. No. No a ještě jsi se ho zastával. Já jsem ti říkala, no, že Honzus je takovej. Tak ať. To vysranec. A teď Song Brothers jsem chodil. Chce dělat fréra, že prodává prošlou věc, kterou dostal zadarmo a ještě k tomu říká, že to je voda z hajzlu. Chtěl bych teda ještě zdůraznit, z toho, co jsem zahlídl, tak to nakonec neprodal. Já myslím, že mu do chatu někdo psal, že si se podíval, jestli to není prošlý, a potom co zjistil, že všechny ty balíčky jsou prošlý, tak se rozhodl, že to neprodá. Ale nevím, jestli se to ještě vyvinulo nějak dál. Chodí jak dlouho? No tak, ale klipuje to. No a klipoval co? Já jsem řekla jenom pravdu, ale čistokrevnou pravdu, která prostě... No, ale tady aspoň vidíš, že ten IceTuber je jako v tomhle aspoň trochu chytrej a vidíš, že to je prostě průse. Jo, že tohle mu nepřinese nic dobrýho, to, co ta máma dropla. Prostě tak je. A že si neprodával žádný sponzorský dary, že si koupil prodal Greens, který si dostal za to, že si dělal Mermonku reklamu. Ano. A že ty Greens jsou tvoje a navíc vole, jsou prostě. A co si mám jako dělat, takže... jako když já... Okej, dobře, beru zpátky, potom jsem slyšel větu, tak co s tím mám dělat, tak to... Já nevím, ty vole, dá to kamarádům, dá to do giveawaye, cokoliv takovýho. Já prostě ty greens nepoužívám, tak jako je mám vyhodit? Prostě jak se to hned každý chytne, rozumíte? Dobrý, nebudu se k tomu dál vyjadřovat, prostě staré p***i a... Nejhorší s rodičema je, že se většinou, že ani nechápou, co se děje, jak to na těch sociálních sítích funguje. Jasně, neházel by všechny v tomhle do jednoho pytle, ale chápu. Ano. A ne, když se nikdo... Ty lidi to tohle řeší, tak se... Nikdo jiný tady nic nepsal, jenom přišel jsem... No, tak jsem, no! Jsem ti říkala... Počkej, tady ještě tady je trochu další text. Paní Aisva, to nejsou moji špehové, ale vaši diváci, kterým se nelíbí to tahání peněz lidí za každýho. No, neklipují a neposlají mi to jen tak. Jim se to taky nelíbí a ví, že už jsem s Aisem měl řeč a řešil to s ním. Já jsem totiž jeden z mála, který se ozve. Je pravda, že jako očividně jakoby on ten jeho přístup toho Aise jakoby k těm jako donatům a k tomu jako tahání asi peněz jako z lidí je jako zajímavé a takový jako, že si připadá, že je strašná koní. Že mu vynadám a že ho pošlu do p***le, tak si mi řekl, že na to nemám koule. A teďka, když na to koule mám a chci ho poslat do p***le, tak tobě se to nelíbí. Dobrý, tak ale tady to říkáš úplně náhodně, jako když tady ani není. Není, ale když se mě na to někdo zeptal konkrétně, o co tam šlo? Mně se líbí, jak prostě, jako Ice to nechtěl řešit, víc, co prostě, hej, drama, nebo se do toho zapovat a pak to... No, jako aspoň to, jako nechtěl to řešit, no. Tak jestli jí třeba ze srandy řekl, že nemáš na to koule a ona to potom vzala se hrozně dropla, to... Moje, je to no. Šla jeho máma střílí ostrejma, to je dobrý, zajímavý. Tak jsem o tom začala mluvit. A on tady pořád má nějaký špehy, protože on nemá dost zajímavý svůj život, tak posílá špehy. Tak. Ty vole, to je... Že to bych jako měl taky začít dělat. Že kdo chce být můj špech a sledovat, co se děje na české scéně, abych měl víc kontentu. To je chytrý, ty vole. Tak ještě co tady píše. Celé to mohlo skončit Aisovou omluvou a já bych to uznal a ocenil jako dobrý krok, protože takhle se zachoval i minule. Paní Aisová se ale rozhodla, že mě nasadí. Ve vašem postavení byste mohla synovi vysvětlit, co je morálně správně a co ne. Ozvalo se mi několik větších streamerů, kteří sdíleli stejný názor, co já. Už jenom to je k zamyšlení. Chápu, že máte syna ráda a zastáváte se ho, že ho podporujete v tom, co dělá, v ochutnávkách mlka, čokolád a tak dále. Občas je ale lepší hodit brzdu a uznat, že jste to. Je mi ale jasný, že to vaše ego nedá a přešla stejně neuznáte. Mimochodem šlo to i bez nadávek a spekulování o tom, co děláte ve volném čase a dalších Jo, ale jako tady v tomhle uznat, že si udělal p***vinu, tak jako není jako na tom nic špatně. Lidi se mění, lidi mění názory, prostě stačilo přijít, říct jo, sorry, neměl jsem to prodávat na streamu,
Čau. Konspiračních teorií. Já se na vás nepřiživuji, protože není na čem. Je nereaguju na prodávání prošlých produktů od sponzora. To video s tím přístupem k těm jako donatům ve zprávách nemám, takže možná to taky házím někam na storku a bože už to nenajdu. A to mnoho zase neposlal. Jako to bylo taky takový jako arrogantní chování, takový arrogantní přístup k donatům a jako k těm penězím jako takovým. Takže chápu, že ta minulost už tam byla a prostě Honzu se už to naštvalo jako z dlouhodobého hlediska, který prostě většina lidí tady, co sleduje tohle video, nepochopí a prostě přijde mi to jako, že prostě hrotí zbytečnost možná. By to některý mohl přijít, jiní to pochopí a já si myslím jako, že takhle jako... Ale já nejsem v pozici, kdybych mohl říct, že někdo hrotí zbytečnosti. Já na tomhle kanále s radostí reaguju na každou sraní. Takže já vůbec nejsem v pozici, abych říkal, jestli je to zbytečnost nebo ne. Celý to téma jako zaobalený a celý ten jako... Co řeknu je, že podle mě, co obecně tady tohleto téma, prodávání darů od sponzorů, je zajímavý. Je to zajímavý téma a jsem rád, že alespoň je nějaký prostor se o tom pobavit. Přístup, který k tomu Honzus má, ten je zaobalený, tak prostě chápu, proč ho naštval a chápu, proč to hrotí. Jak říkám to, ať si každý jakoby tak nějak posoudí sám, jak k tomu jakoby přistupuje a tak. No potom ještě psal k tomu, že tyve, abych to vyhrotil, aby mohl jít do kleše, že říkal, že tady z Luke tomu by problém neměl, i když jako Luke to má tyhle, on to docela fréra má, jako má docela techniku a jako ví co jak. Pojďme si to pustit, to je takové jen něco vtipného nakonec. Kámo, já ti říkám, že tomu Luke tomu bych dal jednu pěstí, ale hnul by. To je úplně typický fotbalový fanoušek. Pičo, ten Ronaldo, vole, co to dělá? Kurva, Milane, kdybych tam dole byl já bych do toho míče jednou kopnul a vyhrál bych to celý. Ježíš, ten Ronaldo, jak může mít tolik peněz? To je neuvěřitelný, chápeš to? Lehnul by, kámo, instant. Jako instant, ti říkám. Samozřejmě to je ketchup, jo, jistě. No v tomhle případě on asi předpokládá, že prostě tady na základě vyšší váhy tak jako vyhrál. A nebo, to mohlo myslet jako... Ne, ale úplně si nemyslím, že tohle by byl ten případ, ale hej, už si posuňte. Měl být proti Tadeášovi Veselýmu, tak to by byl ale ultimátní matchup, ty magore. Pecami, tohle je všechno pro dnešní video, já jsem tady to tak jako šťouhnul, uvidíme třeba se to trochu ještě víc jako vyhrotí, dozvěde si to videjko, ta videjko to dramátko, já tady jako budu takhle si louhové čaje. Lajkujte, komentujte, hlavně dávajte odběr se zvonečkem a follow na Instagram. Dvě nejdůležitější věci pro to, abyste podpořili na kanál. OK, no, jak říkám, zajímavý drama, tohle na mém bucket listu, bingo kartě definitivně nebylo. A ještě kdybych to měl zhrnout, to jestli prodáváš věci od sponzorů, tak si myslím, že už je čistě na tobě, neřekl bych, že tam je něco čistě morálně správně nebo špatně, ale myslím si, že dělá hodně velký rozdíl toho, jak to podáváš, jo, v moment, co to prodáš takhle ještě veřejně na streamu, nějakým způsobem o tom produktu nemluvíš zrovna nejlíp, tak za mě akorát děláš idiota ze sebe a z té firmy, co ti to poslala. Nehledě na to, že to ještě k tomu nějaká dlouhodobá spolupráce a ten produkt si tam jako několik měsíců zhromažďuješ a až potom si jako řekneš, ty vole, mě to vlastně nechutná, všechno to prodám, jo. Takže úplně jako všeho, nemyslím si, že je zas tak velký problém to, co udělal, ale tom, jak všeobecně se v té situaci zachoval a jak to podal. Každopádně, dobré videjko od Hunáče, dávám like, zajímavé téma, můžete napsat samozřejmě i dolů do komentáře, co si o tom myslíte vy. A no, jak říkal Hunáč, uvidíme, kam se to vyvine dál. Ok, ale za kolik prodáš bomba ledničku? To už by nebylo zas tak těžký zabalit, to je reálná otázka. Ty bomba ledničky jsou hrozně limitovaný, takže to mi by bylo asi blbý prodávat. To nejenom, že to je jako, i přesto, že to je bývalý sponzor, tak to jako reálně dar je. Jsem nemusel jako dělat nic pro to, abych tu ledničku dostal. Hlavně jsou v omezeném počtě, takže to ani nejde koupit a to už jako prodat, to už by mi bylo proti srsti. Ale 100 tisíc je 100 tisíc, že jo, to je jasný. Ok, ale když zaplatím poštovný, tak je to tvoje. To je jasný, ty vole, poštovný, to řeší všechny problémy.